Ježíš, já vás srdečně zdravím, vítám vás u náhodné věštby, kde vlastně téma výkladu dají karty. A já k tomu používám karty od Sony Chocolate, zeptej se svých průvodců. Chodíme vytáhnout tuhle a dotýkáme se tady oblasti darů. Takže možná, že máme zjistit, co je naším darem, nebo možná máme děkovat za nějaký dary. Ještě mi chodí si tady vytáhnout svoji krabičku karet, která nám to ještě trošičku líp ujasní. A možná si tady k tomu přihodím tyhle, ještě mám pořádek. No a uvidíme, co nám ty karty vlastně vyjeví. Já musím říct, že jsem tady chvilinku seděl před natáčením a řešil jsem, že Facebook nedostupný, že nemůžu publikovat příspěvek, fotku. Pak jsem šel na Instagram, nemohl jsem publikovat něco na Instagramu, říkám, co se děje, snad nezačal konec světa. To je jenom taková noticka na okraj, co jsem tu řešil předtím. A možná, že když to vezmu ještě ve vztažitosti k těm darům, to, co bereme jako samozřejmé, že funguje, to může být taky docela dost dobrý dar. No ne? Tak já jen tady zauvažuji, jak na to vlastně vyložit. Trošičku mi tady chodí udělat ciferník. Tak ho zkusíme rozložit. Doufám, že se tady s tím vejdu. 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. No a v tuhle chvíli, když natáčím pořad, tak je 19 hodin, což znamená, jsme na osmičce holí a osmička holí hovoří o určité rychlosti a dynamice. To znamená, že některé dary můžeme očekávat v brzké době a chodí mi i říct nečekané dary. Takže ta osmička holí tomu všemu dává obrovskou rychlost. A protože těch 7 večer, tak mi přijde, že vlastně dává i rychlost všem následujícím kartám. Možná právě proto, že nese číslo 8 a 8 je další vlastně pozice. Jo, takže vlastně ta osmička holí v 7 hodin nám nakopává celý ten ciferník. Takže můžeme očekávat, řekněme, rychlost ve všech těch záležitostech. Co znamená? Rychle se nastolí, řekněme, harmonie, klid, mírnost. Rychle se nastolí hojnost. A teď pozor, ještě by bylo dobré podotknout, v kolik hodin se vidíváte na tohle video. Takže si to najděte jenom na ciferníku. Jo, abyste věděli, co vztaženo k těm darům se bude rychle dít. Jo, takže pokud se koukáte v 8, tak je vidět, že rychle se tady nastolí harmonie. Tam, kde se třeba díváte v, nevím, v 7:30, v 8:30, tak to berte jako vždycky tu informaci tak, jakože je spojená s tou následující hodinou. Jo, takže koukáte-li se v 7:30, je to o rychlosti, v 8 hodin máme mírnost, takže tyhle ty dvě kvality tam působí. Pokud se koukáte v celou, nebo já nevím, do čtvrtky, tak to berte jako jednu kartu. Asi takhle nějak mě to teď chodí. Zajímavý výklad. Vůbec jsem to nějak jako netušil. Rychlost přichází i do vyrovnání určitých dluhů. Takže pokud se koukáte v 9, je vidět, že vám někdo něco splatí. Pardon. A nebo vy někomu něco splatíte velmi rychle. Třeba se vám podaří vydělat nějaké větší množství peněz a budete to mít jako, že to je dar od třeba vesmíru. Jo? Stejně tak někdo může dostat darem nějaké peníze a vy je díky tomu dostanete pro sebe. Na 10. hodinu tady máme něco o tom, že můžete dostat darem poukaz na nějaký pobyt, můžete dostat darem poukaz na nějakou dovolenou,
A můžete dostat darem také to, že se vám podaří dopěstovat to, co už dlouho jako opečováváte, a teď už bude ten, ta fáze dozrávání velmi rychlá. Mě ta potvora s tou kartou teď chodí úplně, já jsem měl na okně květinu a během 2 dnů ji vyrazil stonek a přátelé, byl asi skutečně takhle dlouhý, jak tak nemám ruce od sebe, nějakých 20-30 čísel. Neumím moc odhadovat velikosti. 20-30 čísel. A ještě na tom vyrazilo poupě. A já jsem říkal, Kriste pane, taková rychlost, jak se to stalo. A to je něco podobného, jakože vy jste dlouho něco opečovávali a vlastně v té rychlosti přijde ten závěr, jakože a najednou budete koukat, tyjo, ono už je to hotový, ono už to, už, jako kdybyste prošvihli vlastně víceméně tu závěrečnou fázi a přišli se tam celý překvapený, tyjo, ono to je hotový a já jsem ani u toho nebyl. 11. hodina, ať už ranní nebo noční, ukazuje na rychlost daru v rozhodování, co znamená, že vám se podaří vybrat tu správnou variantu a bude to pod nějakým tlakem, to znamená někdo nebo něco na vás bude tlačit a vy budete muset udělat rozhodnutí, ale darem je to, že to na vás právě tlačí, že to na vás vyvíjí nějaký nátlak. 12. hodina je tady páže holí, což je karta chlapce a dítěte. A zároveň, to znamená, může tady být darem dítě, otěhotnění, přejete-li si třeba chlapce, anebo to může být také, že pážalí odkazuje ke zprávám ze zahraničí a konec konců 8. holí je také karta vztažená k zahraničí. Takže tady, jako kdyby hrálo prim zahraničí. Takže pokud zase byste chtěli jet někam na dovolenou, tak se tady může něco otevřít. Jo, nějaká nabídka nečekaná. Tyjo, můj manžel onemocněl, nechceš jet místo něj na dovolenou se mnou. Třeba takhle. Jo, něco v tom duchu. A když se podíváme na 1. hodinu, je tady darem samota, a ke které může dojít také rychle. Rodina najednou odjede pryč a vy zůstanete sami doma. A kdybyste to chtěli naplánovat, tak se to nestane. Na 2. hodinu je tady odpočinek. Mně přijde, že to tady spolu i tak jako souvisí. Je tady i rychlý detox. Můžou tady být rychlé střevní problémy. Pak tady máme na 3. hodinu kartu také bezbřehé radosti. I takového šťastného pocitu. A mně chodí, přichází to rychle. Může tady být darem nějaká halucinogenní látka. Jakože jste mysleli, že se toho nikdy nedotknete a najednou se vám tam prostě něco otevře, vy k tomu přičuchnete a přinese vám to nějaké uvolnění. Může to být, že nejste třeba zvyklí pít alkohol a nakonec se rozhodnete dát si skleničku a přijde tam rychlé uvolnění. Něco v tom duchu. Přichází rychlé uvolnění. A je to jako dar. To znamená, není to, že by vám to škodilo. Na 4. hodinu tady máme, mě chodí říct dvojí rychlost. Ani si nenadáte a už budete pryč. Jo, ten rytíř holí s tou 8. holí mi přijde, že to je, když vás někdo vystřelí z péra, jako úplně a už jste úplně někde jinde, někde pryč. A to může být třeba staženo k bydlení, k práci. Tyjo, jsem to nečekala, že budu tak rychle bydlet v novém bytě. Tyjo, to jsem nečekala, že budu najednou v Brně. Tyjo, to jsem nečekala, že mi přijde ta nabídka práce takhle rychle. Mimochodem, tady to taky můžou být nabídky práce. A v 5. hodina je tady hvězda. No, mně chodí, že tady může vzniknout nějaká naděje velmi rychle. A přitom je darem, jo? Co znamená, darem je ta naděje, ne ten výsledek, ale může tady vzniknout nějaká velmi nadějeplná situace. Ty, ono to snad dopadne, ono to snad dopadne. Ale přijde mi, že to je jako požehnání, tak si to užívejte. A na 6. hodinu tady je vztah, co znamená, a darem tady může přijít vztah, takže pokud se na něj dokouká v 6 hodin, ať už ráno nebo večer, tak
já bych řekl, že to je vlastně pěkný, že ten vztah je pod ochranou a je nakopnutý, přichází tedy rychle, nečekaně nějaký vztah. No, shrneme si to jednou kartou. Naše potřeby jsou často skryté, ale hlásí se o svoje naplnění. No není to bezvadný, to krásně sedí. Dokážeš požádat o naplnění svých potřeb? Jak to ve skutečnosti probíhá? No, mně přijde, že jsme to tady teď spolu dělali, že vám ty karty umožnily vlastně o něco konkrétního si požádat. Takže zřejmě, přátelé, tady působí nějaké vesmírné hodiny a vy nenáhodou se díváte v tu danou hodinu, takže si požádejte o to, co vám ta hodina může přinést. Požádejte si o naplnění svých potřeb, přijde vám to darem. A jako řekněme poděkování nahoru si zpracujte následující prestiž. A jak důležité je pro tebe získat prestiž ve skupině lidí? Jak to děláš? Že to máte téma ke zpracování. Zamyslete se nad tím. Nějakou soustažnost to k tomu všemu má. No, já se budu